Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě, což je influencerský pořad televize Barrandov ze světa showbiznisu. Máme spoustu bratříčků a sestřiček. Máme časopis VIP svět, taky máme vzdálenou sestřenici časopis Sedmička a máme taky web VIP svět a taky sedmička.cz, což znamená, že televize Barrandov a já jsme králové bulváru. Takhle to je. A teď ty drby, které potřebujete vědět a já to pro vás čtu. Já to zjišťuju, protože je to bezvadný. První dáma Petra Nesvačilová. To je nádherná česká herečka, režisérka, divadelní a filmová umělkyně. Že vám trochu připomíná Pavlínu Němcovou? Že jo? No, říkám, je to můj tip. Petra Nesvačilová. Tak ona byla 4 roky sama. My všichni, kterých je typ, jsme si mysleli, že jednoho dne na nás spočine okem třeba. Já si srandu, samozřejmě, já ji neznám. Naštěstí. Víte, pro koho naštěstí? Pro jejího přítele Martina. Spočinulo její oko na Martinovi. Je to její vyvolený. My všichni, kterým se líbí a líbila, Martinovi závidíme. Takhle, víc o něm nevíme. Víme, že se jmenuje Martin a že je fousatý. To je všechno. Teda fousatej to neříkal, ale to vidím na první pohled. Takže Petře nevadí fousatý chlapi. To je všechno, co bych týhle novince řekl. Vyma toho, že se evidentně nelíbí Jiřímu Mádlovi. Ne Nesvačilová, ale ten fousatý chlap. Protože říkal, a to je zase kdo? Nevím, jestli si Mádl na slečnu Nesvačilovou myslí, nebo nemá rád toho chlapa, nevím. Říká, a to je zase kdo? Když říkám, že je jak Pavlína Němcová... Že jo? A včera jsem si na kole štěstí z těch legend, ze seznamu legend české pop music, herectví, respektive show businessu, vytočil Věru Špinarovou. Věra Špinarová se narodila v Ostravě v roce 1951. Jenom podotýkám, že zemřela v roce 2017 a bylo jí o fousek víc než 65 roků. 65 roků. V 65 letech, bohužel, odešla Věra Špinarová. Ona si nezakládala na nějaké hvězdné image, nezakládala si na nějakých encyklopedických znalostech, nezakládala si na ničem. Zakládala si na své hudbě. Dokonce se nikdy nepřestěhovala do Prahy. Tak je to takové zvláštní. Centrum médií, televizí, centrum kultury je prostě Praha. My jsme hodně pragocentrický stát. Když to vezmeme v Německu, tak je Mnichov a Düsseldorf a Berlín a Bonn a celá řada metropolí, Hanover, Hamburg, které mají velké kulturní prostředí, velká divadla, velké herecké komunity. U nás je Praha, Brno, trošičku Ostrava, ale co bychom si povídali. Ty velké hvězdy dříve nebo později zamířily do Prahy. Věra Špinarová ne, ta zůstala věrná Ostravě. Samozřejmě, že jí to do určité míry limitovalo. Samozřejmě, že nebyla součástí těch pražských, dejme tomu, mafií, dá se říci, všech těch uskupení okolo Štajdla a Janečka a Gota a podobně. Oni měli takové dostředivé tendence a ona z nich vybočovala. Ona byla prostě sama v Ostravě. Tak je jasné, že mezi ně nepatřila. Husy s nima nepásla. Také jí utekla celá řada příležitostí a možná i skutečné bohatství. To je možný. No. Ona celý život žila skromně. Skutečné bohatství se jí skutečně vyhnulo. Na rozdíl od Gota a Zagorové a všech těch lidí, kteří vyletěli, Vondráčkové, kteří vyletěli v těch 70. 80. letech a ovládali prodeje desek a koncertní síně a podobně. Přesto se umístěvala v naprosté špičce žebříčku popularity všech těch českých slavíků nebo zlatých slavíků, nebo jak se to jmenovalo, v prodejích desek a podobně, ale skutečné bohatství se jí vyhlo. Já si myslím, že je to proto, že zůstala v jedné Ostravě, že tehdy ty dostředivé tendence Prahy byly nemilosrdné. Tady byl ten Pragokoncert, tady byl UVKSČ, tady byly všichni ty kulturní tajemníci a podobně. Tady se to rozhodovalo. Dneska už je ta situace jiná, ale tehdy to tak bylo. O to je to obdivuhodnější, protože ona nebyla hloupá, ona věděla, že to tak je. A nechtěla se toho zúčastnit, což je prostě od ní hezký. Jo. To si přiznejme, že ona morálně v tomhle opravdu byla na výši a těchhle her, kterých se upřímně zúčastní úplně všichni z tehdejší špičky show businessu, se prostě nezúčastnila. Tak. V Ostravě začala zpívat se skupinou Flamengo.
kde byla hvězdou. Ona měla nádherný hlas, to každý viděl. Jo. Některé zpěvačky tehdejší doby prostě tenhle ten znělý hlas neměly. Ona neměla nějak zvlášť školený hlas, neprošla Akademii muzických umění nebo JAMU, Janáčkovou akademii muzických umění, operního zpěvu a podobně, ale měla prostě krásný znělý hlas. To zase ve vší úctě tehdejší její kolegyně, ať už to byla Marie Rotrová zejména z Ostravy, tak ta skutečně má hlas jako podstatně slabší. Neříkám, že je pěkný, má krásný přednes a je to prostě Marie Rotrová, ale přeci jen tou znělostí hlasu s Věrou Špinarovou si těžko mohla rovnat. Úplně to samé Hana Zagorová, úplně to samé Helena Vondráčková. A to není žádná urážka, měla prostě silný, krásný, znělý hlas, to každý viděl. V tom flamengu zářila. Mimochodem, pak přešla z flamenga do Majestiku, to byla další ostravská kapela, kde právě vystřídala Marie Rotrovou. Jo. V tom Majestiku v 70. letech potkala Ivo Pavlíka, což byl takový její osudový muž. Ivo Pavlík byl ostravský hudebník, kapelník, byla to velká láska Věry Špinarové. A ten ji provedl aspoň těmi základními zákoutími české showbiznisové scény. Naučil ji rozeznávat, kdo je kdo a na koho si dávat pozor. To tehdy bylo strašně důležitý. A já teď neříkám, že pozor si měla dávat začínající zpěvačka nebo herečka jenom na policajty, estébáky, fízly a kulturní tajemníky nějakého krajského výboru KSČ. Samozřejmě, že i na ty velké pěvecké hvězdy a jejich kapelníky, protože už tehdy šlo samozřejmě o peníze. A v hudbě platí základní jednoduché pravidlo. Oči přináší peníze. Víte, co to znamená? Oči přináší peníze. Čím více očí se na vás kouká, čím více uší vás poslouchá, tím více máte peněz. To je prostě jednoduché pravidlo. Když hodně očí přijde na váš koncert, tak je to hodně lidí a těch hodně lidí zaplatí hodně peněz za lístky. Když hodně očí se kouká na televizi, no tak hold má vyšší sledovanost a taky větší příjmy a může si dovolit zaplatit umělcům, hercům nebo vyrábět drahé formáty. Takhle to je. To je ten důvod, proč my třeba na Barandově netočíme ty velké drahé seriály. Svého času jsme to dělali, ale těch očí má prostě televize Nova nebo televize Prima víc, než máme my. Tohle Ivo Pavlík naučil. Ivo Pavlík si vzal, nebo oni se vzali a v roce 1984 se rozvedli. Ivo Pavlík nakonec se stal manželem Heidi Janku, další ostravské zpěvačky, ano. S Heidi Janku žil až do své smrti a tvořili strašně pěkný pár. Říkalo se o něm, že byl docela jako divoký, jo. Že zrovna věrností neoplýval, ale tyhle ty tři grácie z Ostravy, Věra Špinarová, Marie Rotrová, no a Heidi Janku, tak ty byly jeho osudem. Ivo Pavlík, Heidi Janku, nechme stranu. Nakonec skončila v náručí druhého manžela svého, zase ostravského hudebníka, Vítězslava Vávry, což byl produkt, on si říkal zpívající bubeník, což byl produkt normalizace. Byl to dobrý hudebník nebo bubeník Vítězslav Vávra, ale jako zpěvák byl prachmizerný, ale v tehdejší době prostě nějak uspěl. I tohle manželství Věry Špinarové skončilo špatně. A pak na chlapi zanevřela, dá se říci. Zemřela v roce 2017 bez partnera. Hovořilo se o tom, že měla problémy s alkoholem, ale já nevím, jo, protože vystupovala poměrně často. Když člověk vystupuje, tak přes den nemůže pít. Jo, to by diváci prostě poznali. Jestli si dala skleničku po koncertě, tak to si dá většina zpěváků. Já si myslím, že to už byla takový pražský PR proti Věře Špinarové, jo. Že je věčně opilá, že je velmi jednoduchá, že se s ní nedá vyjít a podobně. To je prostě způsob obrany těch mafií, do kterých ona nikdy nezapadala. Myslím těch pražských mafií. S Ivo Pavlíkem měla syna Adama. Adam maminku provázel, staral se o ní, hrál v její kapele, organizoval její koncerty a v 90. letech přišel takový veliký comeback Věry Špinarové. Ona zpívala tím svým nádherným hlasem takovou tu píseň Tenkrát na západě. Tu složil Ennio Morricone pro film Tenkrát na západě. To režíroval další italský
režisér Sergio Leone a to byla italsko-americká koprodukce. A byla tam tato nádherná píseň. On ani přespívala v češtině. Jednoho dne se vrátíš. To skutečně bylo její životní dílo. To byla hudba Ennio Morriconeho a ten její prostě hlas jako vyhrknul slzy nebo dokázal vás, nebo dotlačil vás k vyhrknutí slz v podstatě po druhém taktu. A tohle byla její životní píseň. To si jako přiznejme, že to byla životní píseň. Těch hitů měla celou řadu do té normalizace, Java 250 a další, to všechno známe. Věra Špinarová odešla za takových pohnutých okolností bez majetku, de facto chudá v obětí se svým synem, s kterým měla nejbližší vztah se synem Adamem. A myslím si, že to, že odešla chudá, v podstatě zapomenutá, vystupovala po různých podprůměrných koncertních sálech, kulturních domech, byla daň za to, že nikdy nechtěla do Prahy. To si myslím. Jan Křtitel Serafínský Werich. To je plné jméno Jana Wericha, národem zbožňované legendy. Jan Werich se narodil v roce 1905, to znamená letos by mu bylo teoreticky 117 roků. Zemřel ve věku 75 roků v roce 1980. Se svým kamarádem Jiřím Boskovcem byl představitelem takové té meziválečné avantgardy. Založili Osvobozené divadlo. Víte, těch 20 roků, kdy byla svobodná Česká republika nebo Československo, ne Česká republika, Československo mezi lety 1918 po skončení první světové války do začátku druhé světové války, respektive okupaci Československa nebo protektorátu Čechy a Morava 1938, těch 20 let bývá zbošťováno, jako kdyby to byl ráj na zemi, ale on to teda ráj na zemi opravdu nebyl. Mimochodem politicky, my jsme za těch 20 roků měli 21 vlád, jo. To když vememe, jak se hádají naši politici a říkáme, Zlatá první republika, to byla doba prosperity a klidu, to vůbec není pravda. Tam se vláda střídala každých 9 měsíců, ten počet ministrů byl takřka nekonečný a taky bylo strašně živo v kultuře, ale ono je to celkem logické, protože lidí bylo plus minus stejně jako teď, lidé byli stejní, a akorát, že nebyly žádný jiný druhy zábavy, než bylo divadlo, než byly kabarety, potom biograf samozřejmě, který byl takovým novým způsobem zábavy, později rozhlas a to je všechno, takže když se lidi chtěli bavit nebo si popovídat, tak se museli někde vidět. To byla žeň pro divadla, samozřejmě. To byly žně. Divadel vznikaly desítky, stovky. V každém městě byly divadelní scény, šantány, kabarety a podobně. A v téhleté atmosféře Jiří Voskovec a Jan Werich se stali legendami v Osvobozeného divadlo, tehdejší té divadelní avantgardy. A to asi stačilo. Druhou světovou válku prožili oba dva v emigraci ve Spojených státech, ale z té emigrace se nevrátil Voskovec, ale vrátil se Werich. Po druhé světové válce založil divadlo Jiřího Voskovce a Jana Wericha. Akorát Voskovec tady nebyl, ten přijížděl samozřejmě velmi, velmi zřídka. A to divadlo fungovalo. Jan Werich zůstal tady v České republice. Samozřejmě, že nebyl svatý, ani politicky, ani lidsky. To narážím na jeho soukromý život, který byl opravdu tragický. Možná to je ten důvod, proč k němu máme takový až jako velmi, nebo vztah plný respektu. Ten jeho soukromý život byl opravdu tragický. On se oženil se svojí ženou Zdenou v roce 1929. Celý život jí prakticky byl pořád nevěrný. Jo. Jeho žena Zdena zemřela v roce 1980. Tvořili na oko krásný pár, ale Werich byl takřka nepřetržitě nevěrný. Nevím, jestli tohodle těžkého vztahu se svým mužem, ale samozřejmě asi tam byly nějaké vrozené dispozice, měla těžkou psychickou nemoc, ten takzvaný stihomam. Trpěla psychickými problémy, zemřela v roce 1980 a Jan Werich ji přežil jenom o půl roku. Měli, jak jsem říkal, měli spolu jedinou dceru Janu a ta jim dala jedinou vnučku Zdenku. Po babičce, říkalo se jí Fanča. A teď ten řetězec tragédií. Jan Werich strašně kouřil a pil. Jo.
Samozřejmě, že to na něm zanechalo následky. On kouřil prý nepřetržitě. Prý vykouřil snad 100 cigaret denně. No to je takový ti lidé, kteří kouří jednu od druhý. A když nekouří cigaretu, tak kouří doutník. A když skončí divadelní představení, kde nemůžou kouřit, tak potom vytáhnou během 10 minut 20 dalších cigaret. To byla obrovská neřest Jana Wericha. A také samozřejmě ho doběhla, protože on měl v pozdějších letech rakovinu hrtanu. V posledních letech svého života mohl mluvit jenom se Slavíkem, byl několikrát operován, ale ta rakovina ho doběhla. Jak jsem říkal, svoji ženu Zdenku přežil jen o pár měsíců a jejich dcera Jana, tak ta zemřela půl roku po svém tatínkovi. Takže z celého klanu Werichů zbyla pouze vnučka, které tehdy bylo 13 roků. Když se to dozvěděl Jiří Voskovec, pozval ji do Ameriky, kde se o ní nějakou dobu staral. Teď vnučka Zdenka po babičce, říkalo se jí Fanče, jak jsem říkal, že je spokojeně ve Švýcarsku, je vdaná a je všechno v pořádku. Před pár lety ty jeho věčné nevěry měly důsledek. Před pár lety, ne před Werichovou smrtí, ale objevil se jeho nemanželský syn. A skutečně, je to jeho syn, krevní testy to potvrdili. Mimochodem, ty testy DNA, mimochodem ta podoba je naprosto zřetelná. Je to nemanželský syn, velmi úspěšný člověk, ředitel obchodní akademie, vzdělaný pán a je to syn Jana Wericha. Umělecký Jan Werich se zapsal samozřejmě do srdcí českých diváků těmi rolemi, které nezapomeneme, pekařův císař a tak dále, to si všichni pamatujeme. Možná víc než ty jeho role, že v divadle jsme ho vidět mohli, ale zemřel v roce 1980, to znamená dnešní 45-tníci už ho vidět nemohli. To znamená, že ta jeho divadelní kariéra je jedna velká legenda samozřejmě logicky. V posledních letech života stejně nehrál, protože už nemohl, byl těžce nemocen. Ale ty jeho bonmoty a takové ty poučky, tak ty vydržely. Dodnes na internetu najdete spoustu takových těch životních mouder od Jana Wericha. Já nevím, kolik z nich je pravdivých a kolik z nich je nepravdivých. Já si myslím, že většina z nich je nepravdivých, že je to Janu Werichovi jako přisuzováno, jako ty různá moudra, ale máme ho v hlavě jako moudrého člověka. Dokonce se traduje, že v té Werichovo vile, která je tady v Praze na Kampě, patří teď městu a je v ní restaurace a muzeum Jana Wericha. Stará se o ní, pokud vím, nadace Medy Mládkové, která zemřela před pár dny. Tak se konaly štědrovečerní dopolední dýchánky, kam byl zapovězen vstup ženám. To byly prostě pánské dýchánky, kde se samozřejmě neustále kouřilo a pilo víno. Prý tam přišel Miloš Zeman a byla tam dáma. Teď už nevím, která dáma. Nepochybně bych to v pamětech někde na. Já si myslím, že to byla Stella Zázvorková, ale nejsem si zcela jist, jo, přiznávám. A Miloš Forman přišel a povídá, dítě tady ženská. Jan Werich říkal, milý Formane, tohle není ženská, to je kamarád. To byl Jan Werich. Legenda ho možná předchází. Já jsem se snažil racionálně a věcně popsat jeho život, včetně těch neřestí, které měl, což byly neustále nevěry a kouření a alkohol. To je pravda. Tak a teď jedna smutná zpráva. Ivan Vyskočil má smutek. Jeho syn Jakub, což byl úspěšný český podnikatel, on měl tu velikánskou firmu Busline. To nebyly jenom autobusové nebo ty autobusy na zájezdy, ale provozoval pro spoustu měst a krajů autobusovou dopravu. To funguje tak, že kraje mají nějakou dopravní obslužnost, se tomu říká, to znamená, mají předepsaný počet spojů do jednotlivých obcí a dělají výběrová řízení na autobusového dopravce, kterého se účastní různé soukromé firmy. Jedna z těch firm byla Busline, která patřila Jakubu Vyskočilovi. Oni spolu měli s tátou hrozně úzký vztah. Jo. Já Ivana Vyskočila znám. Byl u mě mnohokrát tady v Instinktech. Viděli jsme se i soukromně. Ta firma Busline se údajně potýkala s problémy po covidu. On měl spory s nějakým lobbystou nebo s nějakým gaunerem, myslím, že se jmenuje Vařil. Toho člověka jako neznám. Byly tam nějaké potíže. A jeho syn Jakub si včera vzal život.
šel k rybníku v jižních Čechách, pravděpodobně plánovaně, protože zanechal dlouhý dopis na rozloučenou a tam se střelnou zbraní zastřelil. Ivan Vyskočil je samozřejmě šokovaný. On je extrovertní člověk, je to herec, tak ten svůj smutek a vztek nad osudem dává najevo do médií a jeho syn Jakub už tedy není. Zanechal po sobě ženu a 10letou dcerku. Takhle, já samozřejmě jsem s Jakubem nemluvil. Vím, že měl problémy, jo. Že možná ta firma měla dluhy, ale upřímně firma po covidu a autobusovou dopravu jako zažil samozřejmě, nebo potkal obrovský pád, obrovské problémy, že se nikam nesmělo jezdit, byly zavřený okresy a podobně. Tak takových firm je asi víc. A jestli svoje dluhy a neúspěch podnikatelský řešil sebevraždou, tak je to samozřejmě strašně špatně. Jo? Život už mu nikdo nevrátí. Je to smutný příběh. Jo? Ivan Vyskočil už je samozřejmě pán v letech a tohleto je prostě hrozný, jo? Když rodič pohřbí svého syna, který navíc odešel vlastní rukou. Je to hrozný. Ivanu Vyskočilovi, Ivane, držte se. No, Ivane, držte se, je to hrozná situace. Tak a teď pojďme od tohohle smutného tématu k něčemu veselějšímu. Já teda s dovolením nebudu točit teď neštěstí. Ty současný celebrity, kterým budu nadávat. Jo. Já budu točit štěstí, respektive legendy. Kde máme kuličku? Tady. Kulička nám běhá, vytočíme si nějakou legendu. Doufám, že to nebude Fanda Janeček. Ne, Fanda Janeček to být nemůže, protože tady v tom není. Je to číslo 20, Libuše Geppertová. Dobrý, nebudu hnusnej, ale stejně jako u Jana Wericha, nebudu taky přes míru hodnej a nebudu se snažit zakrýt některé špatnosti lidí, morální poklesky, nevěry, alkoholismus a podobně, jenom proto, že to nechceme slyšet. Mluvme o těch celebritách pravdu, i o těch legendách. A Oldřich Nový, to je stejně jako Jindřich Plachta. Myslíme si, že byl svatý a on nebyl svatý. O Janu Werichovi si myslíme, že byl svatý a on nebyl svatý. No a Oldřich Nový si myslíme, že byl svatý a on teda určitě nebyl svatý. Tak uvidíte zítra. Tak a teď další český celebrity. Lucie Šafářová a Tomáš Plekanec. Lucie Šafářová je bývalá výborná tenistka, kolegyně Petry Kvitový. Od té doby, co si vzala Tomáše Plekance, je celebrita. Vlastně už nikdo pořádně neví, že byla tenistka. Byla výborná tenistka, to už se jako neví. Je teď jako celebrita. Je to ta celebrita, která přebrala chlapa Lucii Vondráčkový. Takže zákonem padajícího toho, jak se to řekne, víte, co myslím. Je to tak, že Tomáš Plekanec a Lucie Vondráčková byly celebrity. Lucie Vondráčková byla celebrita pro holky a pro ty marmelády, nebo jak se to jmenovalo, ten její televizní pořad. Ona má takový jako fanklub obdivovatelů a tak. A Tomáš Plekanec měl velký fanklub chlapů, jo? Protože Tomáš Plekanec je opravdu jeden z legendárních českých hokejistů. A spojilo se Lucie Vondráčková a Tomáš Plekanec, to znamená dva velký fankluby a oba dva jsou teď celebrity. Málo kdo už o Plekancovi ví, že jako byl opravdu dobrý hokejista, jo, že svoji kariéru dokonce ukončil v týmu Kladna po boku Jardy Jágra. A byla to ta generace těch zlatých kluků, který vyhrávali mistrovství světa, olympijské hry a podobně. Akorát to už teď jako můžeme jenom se slzou v oku vzpomínat, že jo. A takhle, bude za pár týdnů, bude mistrovství světa, tak třeba naši chlapci pod vedením finského trenéra překvapí a zase budou mít medaily, i když já už jako nevím. Takhle, jestli vyhraje Ligu Slávie, čínská Slávie a Číňani budou slavit, že vyhráli českou ligu a naši zase vypadnou v základní skupině, tak přísahám, že už si nepustím ČT Sport. Já nevím, jestli Česká televize bude zrovna naštvaná za tohle, jo. Myslím si, že ne. Ale už budu naštvaný a budu se koukat jenom na Barandov. Takhle, jo. Nebudu sledovat vůbec žádný sport. Možná Kvitovou, na tu jsem pyšnej, ale jinak se na to vyprdnu. Jestli Číňani budou slavit vítězství v České lize a naši vypadnou v hokeji v základní skupině, tak už na to kašlu, jo.
dožiju bez českého sportu. Budu se dívat na americký box. Tak a maj to. Já nevím teda, jestli hokejisti jsou z toho smutný, z té rány osudu, která je na televizi Barrandov teď potkala, ale takhle to je. No a když tyhle ty dvě velký celebrity se rozešly, tak toho byly taky plný noviny. A dali se dohromady jiný celebrity. Polocelebrita, výborná sportovkyně Šafářová s Plekancem. A ty už spolu mají dvě děti. Jo, dvě. Mají teď Olivera, syna Olivera. Šafářová ho porodila včera, syna Olivera. No takhle včera, ono to možná bylo předevčírem nebo předevčírem, akorát včera to řekli. Jo, takže mají synka Olivera. Šafářová tvrdí, že už rodit nechce. To chápu. To říká každá ženská 3 dny po porodu, protože jí všechno bolí a má v hlavě jako na paměti tu bolest a ten porod. Prostě to je pro ženu vrchol života, ale strašně bolestivý. A v bolestech se jim zrodil Oliver a Šafářová tvrdí, že už žádnýho Olivera nechce. Teda ne, jako novýho. Jo, ona chce tohodle, to je šťastná, to je jasný. Plekanec taky. Já si myslím, že si to rozmyslí. A Plekanec zdá se být multiotěcko. On už má 2 děti s Vondráčkou a 2 děti s Šafářovou. Takže teď budou jako soupeřit holky, jako, která je víc jeho žena. Já si myslím, že by ještě jedno si mohli střelit. Teď bude muset Plekanec počkat, až Lucie změní názor. Já tomu dávám 1 rok. Maximálně 2. Tak a teď Felix Slováček a Dáda Patrasová. Felixi, já tě varuju. Felixi, jestli budeš na Dádu vošklivej, tak uvidíš. Já mám Dádu rád. Felix se zase nechal slyšet, že jim to jako hapruje doma. Ta první dobrá zpráva o této partě Felix a Dáda je, že Felix dostal v San Remo cenu, jo, za celoživotní mistrovství v oboru saxofon. Já nevím, co je to za festival. San Remo je v Itálii, je to město známý s těma festivalama, jo, v létě. Pamatujete si Píseň ze San Remo, nebo tak nějak se to jmenovalo, vysílala to Česká televize, je to prostě popová soutěž, ty tam dělali takovouhle nějakou festival nebo předávání cen, myslím, že se to jmenuje GEF. A ten Felix tam dostal cenu, což je dobrý. Já samozřejmě nevím, jak moc je to vyhlasná cena. Asi to není cena Grammy, ale vzpomněli si na něj, vyhodnotili ho, prozkoumali jeho život. A to, že je mistr ve hře na saxofon, to je jako pravda. Jenže Felix to zase jako zazdil. On to zazdil tím, že tam jel sám a říkal, že tam jel proto sám, že Dáda zase pije. No, já nevím, jo. To jsou takové řeči, že Dáda zase pije. Dáda si asi dá, jo, alkohol. Akorát z vlastní zkušenosti musím říct, že Felix taky, jo. Dáda není jako alkoholička, která by se někde potácela, to normálně jako funguje a tak. Felix si teda dá taky, jo. Já mám takové podezření, že když si Felix dá alkohol, jo, což bývá často, tak volá do bulváru, že chlastá Dáda. Akorát si myslím, že minimálně si nemají co vyčítat. Jo. Takže Felix, si prosím tě, nech toho. Jo. Nech Dádu bejt. Jel si do San Remo, bylo by od tebe gentlemanský, kdyby si to nechal nějak tak bejt. Jo. Tak a teď prostě jedna osobní zpověď. Prosím vás, já jsem opravdu už nešťastný. Jo. Já vlastně vůbec nevím, co se děje s Fandou Janečkem. Jo, Fanda Janeček, můj kamarád, můj celoživotní kamarád, socialistický normalizační hudební voz, který po revoluci objevil, že socialismus udělal chybu, poněvadž neměl rád muzikály jakožto symbol kapitalistického úpadku toho umění, tak se do toho pustil. Nějak více či méně úspěšně to provozuje. Čas od času někoho žaluje, protože on je přeci Fanda nedotknutelný, který musí být jenom chválený. Zejména dost často žaluje mě. Mně to je jedno, já s toho mám docela legraci, ale už dlouho jsem o něm neslyšel. Já jsem si říkal, co to? Kde je Fanda? Tak jsem si vymyslel merch. Jo. Merch je prodej zboží. Už brzo já jako influencer, jo, člověk, který má vliv na veřejné mínění, na svoje fanoušky a tak, já jsem velký influencer. Představte si to. Na mě kouká každý týden skoro 1 000 000 lidí. Jo. 1 000 000 lidí se díl než 3 minuty dívají aspoň na 2 pořady Jaromíra Soukupa. To byste nevěřili, že jo? Já taky ne. A teď to otestujeme. Kolik lidí
který se na mě koukají. Podle PeopleMetru je to skoro 1 000 000 lidí každý týden. Bude ochotný utratit 200 000 za zboží se sloganama z mých pořadů. Nebo s mojí fotkou. Ten první merch, to první zboží, který vám nabídneme ke koupi, je tričko, který bude krásný, bude růžový a bude mít, nebo ne, bude zelený. Ne. Bude černý. Ne. Bude bílý. Ne, bude bílý, černý, zelený, modrý, červený a růžový. Každý jiný. A bude tam napsáno máme rádi Fandu. Nebo mysleme na Fandu. Nebo nemáme rádi Fandu. To mi nikdo nemůže nic říct. Já jenom přemýšlím, jestli k tomu budu moct přilepit obličej Fandy Janečka. Já vám to nabídnu za 199 korun. Fanda Janeček. Fanda Janeček, není o něm slyšet, byl na narozeninách Petra Jandy s Jiřinou Bohdalovou. Tam byl. Ale nevím, jestli je Fanda Janeček už jako není v kurzu, jo? Nebo jako co se děje, protože vůbec nebyl vyfocený na narozeninách Petra Jandy. A Fanda Janeček, když někam jde, tak s ním jde zástup bulvárních novinářů, protože Fanda Janeček je král českého showbiznesu a vůbec nic o něm teď nevíme. To bylo moje krátké, mě to je líto, Fando, prosím tě, už někam běž, já o tebe začínám mít starost. Tak. On je teda možná škrt taky, že jo? Ne, o tom až příště. Tak, vytočíme si celebrity, který budeme drbat. Já jsem doufal, že dopadne Fanda Janeček, ale nepad. Igor Bareš. Další celebrita. Já navrhuju, že jednu celebritu zdrbnu dneska a druhou celebritu si nechám na zítra. Prosím vás, nechte toho Janečka. Prosím vás, proč pořád Janeček? Teď mi sem režie pustí píseň Josefa Melena, ne pětku, ne. Chudák Melen, teď už je to dospělý člověk. Jo. Je to slušný člověk. On nerad vzpomíná na poklesky svého mládí. A poklesek mládí Josefa Melena bylo, že učinkoval v kapele Kroky Františka Janečka a naspíval pro Františka Janečka píseň Ne pětku, ne, kterou s železnou pravidelností pouští televize Barrandov na připomenutí toho, že byl mladý, krásný, ale nepříliš hudebně talentovaný. František Janeček, ne Josef Melen, ne, opačně, to je jedno. Tři, prosím vás, to je zase Igor Bareš. Já nevím, co s ním pořád mají, s Igorem Barešem. 10. Petr Janda. Petr Janda, víte, oni oslavili 55 let na scéně. Dovedete si to představit? Nebo 65 dokonce, ne? Petru Jandovi teď bylo 80 roků. 80 roků. On hraje se skupinou Olympik, tu založil. V tom Olympiku se vystřídalo desítky hudebníků. Jo. Já jako kultovní desku mám 20 let Olympiku. 20 let Olympiku, což bylo v Lucerně rock'n'rollovej večer. Jo. A tam jsem poprvně slyšel Mickeyho Volka a další, jako Pavel Bobek tam zpíval úžasnou píseň, Josef Laufer, a to byla moje kultovní deska mýho mládí. Přiznávám se, že 20 let Olympiku z Lucerny, což byl přenos, kde byl Pavel Bobek, Pavel Kahovec, jo, Petr Janda, Miki Volek a další, jo, tak to byla kultovní deska mýho mládí. To, jo. Petr Janda jako nestárne. Akorát, víte, když je někomu 80, tak ono už to není jako tak, že máte si hrát jako na 50-letýho. Jo. To už jako není, nebo 40-letýho. Není úplně normální, aby 80. lidi, což už je vysoký věk, jo, křepčili po pódiu. Petr Janda jako kdyby to popřel. A někdy už je to jako trochu přes čáru. Jo. Někdy by si jako neměl pouštět pusu na špacír. Jo. Teď se zase rozpovídal o tom, co je to jako sexismus, jo. A začal vyprávět dost jako zvláštní historky o tom, jak v Olympiku.
všichni se nakazili od jedné holky nějakou pohlavní nemocí a jak jim ty faninky skákali sami do postele a oni, že toho jako využívali v těch dobách 70. 80. let, jo. A že když nebyl slavnej, tak ty holky šly po těch slavnějších a pak se to zase jako otočilo a tak a přišlo mi to až jako, myslím si, že ve svém věku už by si tohle mohl odpustit. A pak se ještě pustil do toho, že jako dneska by se kluk jako bál chytnout holku za zadek, jo, a nějakých takových teorií, že hold prostě dnešní doba korektnosti není nic moc, že je to špatně, protože je normální chytat holku za zadek. Já si přiznám, že to trochu jako přehání, že mě tím drobátko jako zklamal. A přiznám se, když jsem viděl seznam těch hostů, těch jeho narozenin, tak jsem z toho taky úplně nadšenej nebyl. Asi jsem ho pořád chtěl vidět jako toho nezávislého rockera, jo, který tam drtil s Mickey Volkem rock'n'roll a ty hity, které si pamatujeme už desítky let, Okno mé lásky a takový. No jo, no, tak je to celebrita jako každá jiná, je mu 80 roku, já mu samozřejmě přeju hodně štěstí, zdraví. Mimochodem, Petr Janda byl úplně prvním hostem mých instinktů. To mývali rekordní sledovanost, to bylo skoro 200 tisíc lidí na to koukalo. A já jsem mu tam tehdy pouštěl Prince, to byl americký zpěvák, který o přestávce Super Bowlu zpíval Purple Rain, jo, fialový déšť. A to byla velkolepá produkce a on to tak jako sledoval a říkal, no, kolega Prince, jo, to je první instinkt Jaromíra Soukupa. To bylo v divadle Ponec a úplně prvním hostem byl Petr Janda. Jo. A kolega Prince hold má trochu jiný prachy, to mi tehdy říkal kolega Janda. Tak a teď, prosím vás, proč jste se nesmáli? To tady je k mýmu štábu. Teď to bylo vtipný, to, co jsem tady teď říkal, a vůbec jste se jako nesmáli. No nic, abyste věděli, že štáb se obvykle směje, aby mě povzbudil a dneska se vůbec nesmáli. Což vás zajímat samozřejmě nemusí, protože předpokládám, že jste se taky nesmáli. A teď ženská celebrita, který mi začíná být trochu líto, se přiznám, jo. Tak Taťána Kuchařová, ta se v tom plácá, v tom rozchodu. Já teda doufám, že se v tom brzo doplácá, ale vypadá to jako dobře. Ona přiznala, že na Ondřeji Gregoru Brzo Bohatým byla jako závislá, ne finančně nebo tak, ale to jsou takový ty závislý vztahy, jo. Kdy jeden bez druhého nedá ani ránu, kdy se oba dva nesnáše, hádají, ale přesto se zase udobřej. A je to jako psychicky vyčerpávající. Ona asi jako naznačuje, že o těch jeho nevěrách věděla a tak. To asi jako dobrý. A říkala, že měla po tom rozchodu psychický problémy. To je normální. Vemte si to tak, že tomu se říká příčinná deprese. Ta příčinná deprese znamená úzkosti a strach, jo. Potíže. Je to prostě strašná bolest, je to po těžkém rozchodu, to je nejhorší, co se v lidské psychice může stát. To je prostě strašlivá bolest, člověk má pocit, že to nikdy neskončí a je to jako bolestivý. Ale to zažívá každý, kdo má srdce a komu se rozpadl dlouholetý vztah, jo. A teď říká, že už je to dobrý, nebo že už je to lepší. A že má svoje představy o tom novém chlapovi a takový, což je dobrá zpráva. Příčinná deprese se to jmenuje, protože to má svoji příčinu a často vyléčí. Když je to chronický, tak je to těžký, protože to jsou ty depresivní stavy, které pak máte celoživotně. A Taťána Kuchařová se z toho vybabrává a řekla novinám, že ten chlap novej. Tak poslouchejte, prosím vás. Musíte být pohlednej. To neříkala, ale to se předpokládá, protože Miss World nesmí se stydět za svýho chlapa. Že? To je logický. Měl byste být přiměřenýho věku, to znamená mladý, ale ne moc mladý. No, abych teda tipnul, že mám může být tak do 48 a nesmím vám být pod 35. Takhle bych jako řekl. Abyste byl jako vyzrále. Měl byste být zajištěný, no tak to je jako logický, že jo? Protože Miss World přeci nebude chodit s soustružníkem z ČKD, že jo? To jsou jenom takové pohádky, tomu se říká červená knihovna. Miss World nikdy nechodí se soustružníkem z ČKD. Našim kameramanům tady musím říct, že nechodí ani s kameramanama český televize, natož televize Barrandov. To vás musím zklamat, pánové. Takže musíte být nějak jako přiměřeně zajištění. Potřebuje, abyste chtěli dvě děti, abyste jim měli rádi, abyste jim byli věrní. Taťáno, nevím, jestli takovejhle chlap už je, aby ho neměla nějaká jiná, že jo?